Čau lidi, dneska tady máme nový video, protože mě napadlo udělat to nějaký video z 15. Ano, 17 si nechci kupovat, teda jako chci, ale no prostě, to jedno. Budeme tady těma českýma pořádnýma strojema. Jako Škodovka, Crystal 120, Proxima a Fortera 150, Proxima je 180, ta Škodovka to je nějaká 180, no. Budeme tahat tady těch 8 flígrů, už jsou plně naložený. Jestli to bude vidět, ano, můžete vidět, je tam plně naložené prostě, no. A budeme to vozit vždycky na jedno místo. Budeme to vozit vždycky nákladový dvůr nebo nějak tak, nebo do mlýna, no to je jedno. Prostě k vlaku, jo. A nejdřív se asi pojede s tím nejsilnějším, takže asi se to ještě máme tady tu Škodovku si koupám. Ano, poslal jsem se tady, to je všechno sila. A vidíte, ne, prosím, ne. To se nám nestalo, že ne. Tak teď zkusím si ještě. Já jsem malý brutálně. Tady asi nechám do další kolky. Takový restart jako. To je ale hodně. Teďka musíme tkám potom ten. Když kolik to jako nezvládla, ne? Ta už taky nám se dává jako na rozšíru nějakých 380 hodin nebo kolik. Se kouknu, kolik to má kunků. To má nařechtáno 462 hodin. Myslím, že to má trávě. Takhle jako... Tak ten krystal, ten není taky trávě.
se občan to pořádně mezi prostě. Teďka pere krystal, ne? Jo. Trochu nechám asi vedle šumovky, protože za to vím, že pere tam je zase konul proto. Podle mě pár na tom stejném místě, jako já myslím, že teď to dá aspoň tomu druhému pořádnímu krpávodě. No tak možná ne. Já čekám. A jivku mám tady. No já toho kam to vůbec nejede. Je to auto tam, já jsem nemůžu to zahájit. Ale to lepší jak škroka, že to neklouží jako. To jako pracuji podle mě ve velmi nízkých otáčkách. Ne nízký, to je jako třeba potřeba půjde se prokloužit. Já ale že ten můžu až to vyjet někam. Auto to se nevím. Prokluzuje. Ne, tak to nevím. Je to taky nevím. Nemůže být. Ne. Vždycky, když tady se mi stane, tak většinou udělám takhle něco, co mi teďka tady mi dáme vůbec. To vůbec. Hej. Ale já myslím, že jako dělali jsme jako do jak se škodovku jako no. Co už nevíme s tím, co to půjde, jo, noční mám zase to půjde. Takže si můžeme rovnou vrátit, myslím, že to vrátíme se i s krystalem, tak nejdu. Já rovnou teda resetnu strany, dejte nechci mi. My chci mi krásnou stovičku, teda tu 120, ano. Slouky. Už pro to jedeme. Krásný. Ale to je teda teďka konec, teda jedeme. To dělo tady vůbec. Mi řekne, že to ani nevěde, že jsem to tam to bych si fakt jako poslal. Moje, jeď! Je, koně. Protože 120 taky nevěla, takže jedině pro tu Proximu, nebo si tam máme teďka. Ale ta Proxima nebo co to je, tak to je tak jako šlo, co to nevím, jako. Já si myslím, že teďka to můžeme dát ten traktor, co bude teď, tak to můžu krknout, protože... Protože... Prostě je to nevydám, protože jestli to je všechno, ale bych taky zase nevím. To dáme za mě, jako. Určitě hodný. Ale jako řekl jsem, jako.
To je 120, kam to neuděláme fest. Ako, jako uděláme to v korzáru, tak jako nejde. Má jenom dvou bodový závisky, protože jako si jako dělat se lidi, jako tři. Musím to nebude zapřáhnout. To se s tím nikdy rozjede. Tak to nevěde kam. Kam to ne. Teď to video se nebude jmenovat co dokážu české stroje, ale to nedokážu české stroje. Jako ne, kámo, to už jako... Já si myslím, jako, že teď jako tady to jako nepůjde, no. Říkám to odpřáhnu, vrátím se. Zaprý jsme se tady jako sechnuli. A když tady byste se ptali, proč jsem měl zrovna tu rima tak. Jsem nechtěl tam, ale bych se zase škrtnul na konu. Udělám to jednoduše. Když já si vezmu tatu, jako. Teďka nás bijou v poslední traktor, zkusá rovnit ten. Ano. Já pouštím jako odkladnou sílu, jako. Sedm z těch stromků. Tak říkal jsem si tady jako pytla jako nějakou tu motorovku a půl. Budeme si teď mít přes takhle nějakým stromem, který se nevíte, možná. Když si říká, že přáhne mi pořádnýho valovca. Jako nechci říkat tím hustu mahu, ale... Její pořádný zvolnit, tak to musím s tím jako... Tak udám jim. I když se dáko neměl. Prý po sutě. Tady nedou někam tu. Ještě 50 snad. Co tady jako zapřáhnu. Krásně nám spadl strom. Budu musím to bude, budu musím. Musíme dobrý napadit, to vůbec nemůžu. Když jako nahráváme 13 minut, tak nevím, jestli jsme jenom 15 minut. Takže jsme tady seknu. Je v prčicích. Kámo, nemám prostě tady svou motorovku.
na mou konečnou posun tě, jeď. Jeď. Jest to celkem fajnie rozumiem, no ja robię to. Co stracimy na to? I to nie wierzę, idę na to. Jeď! To už máme 16 minut, to už si nevejdeme. Vídec. Kam to skoro spočíš? Že by aspoň ten poslední traktor a konec. Naše české stroje to nevěděli. Tatra samozřejmě nevím, když se vyrobili Tatra, ale Tatra by tu dala jako prdnou trochu, jako já si myslím, jako, že můžeme skončit tady tím, jako, protože čus.